Yeah. Dneska dávám opět buse, dneska taky rozjebu to, dneska taky rozjebem to, všechno taky do tebe to, dneska taky máme doma, je 4-5 a prostě rap, už jsou opět zpět, 1-3-5, dneska dává, ropy tady se dává, dneska tady Tady to je prostě český rap, klasický, tak si zvyky hnedka teď, ty vole, dejte ruce nad hlavu, tady to je prostě tabu a robím mu to děče dávám. 1-3-5, oh. To jsou ty rapeři z Vatrus a z Nový Sy, prostě si to dneska myslíme, když jsme king, To za to je Big Boss, yeah. Tam se na ně sere boss, prostě jako MC Shula a MC Saiba, prostě jsou to zmrdí zasraný a prostě to neumí, jakože jim to nejde. Robí je tu pokoj a prostě mu to nejde, prostě je to king a jinak to nejde, prostě Robi si to tak myslí, že prostě je úplně to, jen to, tak přejde. Robi je tu v pokoji a prostě mu to nejde, ako se to, to předává jako braille, prostě dneska si dáme braille. Jo, zdravíme všechny naši fanoušky, klikněte si na Benzón 1-3-5 a dej si tam to za CZ, taky český rap, tady to je prostě taky track ve zkušebně, budeme mít nový album, až se skočí to album, pozvem tě na naší skurvenou kábu. Naše songy, jo, třeba škola jako to je ode mě, Kosta se ze solo, daj si na to a dej si polo, ty vole. Robi je tu v pokoji, prostě mu to nejde a ve studiu, ale jinak to nejde. Tak končíme rap, tak zdar. Zdar, zmrdím.